Strana 10, cvičení 3, přečteme si zadání. Rozhodněte, který z následujících nákresů odpovídá pohledu na stavbu zprava. Takže nyní budeme procvičovat pohled na stavbu zprava. Opět, kdo máte krychličky, máte výhodu, protože si tu stavbu postavíte. No a my si to budeme muset jenom představit a budeme se dívat na stavbu zprava. Tak, prohlížím si nákres A. Když si to takhle natočím, položím to tam zprava, tak v první řadě mě tady zaráží tohleto místečko. To by tady musel být takovýhle tunel a to by tato ta spadla. Takže A to není. B. Opět dole tunel. Jo? A tady ještě chybí a tady, tady je. Tak, C. A to vypadá zajímavě. No, vlastně Chybí jenom tady ta řada, ta prostřední nahoře. Já vybírám C, ještě se podívám na D. No, tak to je nesmysl, to by tady ty padaly. Jo, to, tyhle ty dvě. Tady ty by tam nesměly být, tady ty krajní. Jo, a tyhle by tam museli být a tohle by, no, to by spadlo. Takže řešení, já mám C. Jo, je to fajn. C, -čko. správně, no a teďka vy, vy se podívejte na další stavbu, v nejlepším případě si ji postavte, máte se na ní podívat odkaď zprava. Takže takhle zprava, no a přerušte si na chvíli video a potom se domluvíme na řešení. Tak se do toho puste. Tak, na co jste přišli? Ono to vypadá, jako kdyby tam bylo opravdu úplně všechno, že jo? No a když se podívám zprava, chybí tam pouze tady, tady, tady v tomhleto místě, tady v té řadě, není nic. Já jsem vybral Ečko, dívám se, Ečko je správně. Vybrali jste doufám také, no a pokud ne, no tak co, stavte si další stavby, no a můžete uh, trénovat pohledy zprava, zepředu i zhora.